jste žila předtím, než jste přišla do domu na půl cesty? Skoro celý život jsem žila v děcáku, pak mě máma vzala k sobě domů a vzala mi všechny peníze, zaplatila tím všechny své dluhy. A když jsem od ní odešla, tak jsem myslela, že se dokážu sama o sebe postarat, ale zjistila jsem, že to není úplně tak jednoduchý a ocitla jsem se v situaci, kdy jsem málem skončila na ulici. A proč jste se rozhodla jít do domu na půl cesty? Děcáku mě vychovali, takže jsem se nebála, že by se mi mohlo něco stát nebo co mě bude čekat. A když jsem neměla kde bydlet a neměla jsem se na koho obrátit, tak jsem se lekla. I když původně jsem nechtěla jít do domu na půl cesty, ale nezbyla mi jiná možnost. A jak se váš život změnil tím, že jste přišla sem k nám? No, moc se mi nechtělo podřizovat zase pravidly. Musela jsem začít chodit do práce, předtím jsem měla jen dočasné brigády, ale postupem času jsem si na to zvykla a vlastně i pochopila, proč je to tak důležitý. A jaká změna pro vás byla největší? Tak určitě to byla ta práce, najednou mám peníze a je to skvělý. I když mi docela dlouho trvalo, než jsem si zvykla je všechny neutratit, ale i to se časem povedlo. Teď mám dokonce i našetřeno a nemusím se bát, že bych skončila znovu na ulici. A jak přispěl dům na půl cesty k této změně? Určitě svýma pravidly, že nelámou nad lidmi hůl a dávají jim druhou šanci. Za tenhle rok jsem se naučila zodpovědnosti a samostatnosti, což se mi teď bude hodit do nového bydlení, kde se budu stěhovat.